V Hruškách opět tekl burčák proudem. Už po třetí se totiž u tamní myslivny sešli milovníci vína, aby ochutnali, cože dobrého se letos urodilo ve vinohradech. Děláme to zhruba po 25 letem, bych řekl takové proluce, kde jsme to obnovili a už loňský rok se nám velice vydařil, že to bylo spousty lidí a dneska tu máme samozřejmě po kulturní stránce domácí soubory sútu, máme tu i ty přespolní sútu. Dneska i kůcani, to znamená záhoráci. No, máme tu asi 22 stánků, bych řekl, s domácími občerstveními, s domácími výrobky. Je tu spoustu burčáků. Zkrátka lidé jsou spokojeni tady. A místní vinaři už sbírali hrozny, aby udělali první burčáky? Místní vinaři museli pozbírat samozřejmě první hrozny, aby prostě došlo k výrobě burčáku, protože burčák normálně patří k tomuto vinobraně. Kolik je tady vinařů vůbec? Tak v Hruškách tady stánku je tu asi 11 vinařů, to má otevřeno, a profesionálních vinařů je tu asi kolem 13 v Hruškách. A viděla jsem, že nabízí kromě burčáku také vína. Co to je za vína? Jsou to loňské ročníky nebo ty předchozí? Je to vína ročníku 2015, samozřejmě burčák 2015, ale jsou tu i vína starších ročníků 2011, 12, 13. A už odteď budete sbírat hrozny všichni, nebo ještě počkáte? Tak ještě budeme čekat, aby vína, hrozny mají za tím vysokou kyselinu, tak potřebujeme prostě, aby bylo sluníčko, ale nepotřebujeme už vodu, ta by nám velice uškodila. Prostě hrozny jsou obrovsky nabité a tím, že došlo k jarním mrazíkům, tak je asi třetina, bych řekl, úrody bych jako poškozená, tak myslím si, že ten ročník by mohl být zase výborný. 22 stánkařů lákalo příchozí nejen na burčáky a vína z loňského ročníku 2015, mnoho z nich nabízelo také domácí pohoštění, ručně vyráběné šperky nebo řemeslné výrobky. Nabízím burčák z Miller Thurgau, z odrůdy Miller Thurgau. Myslím si, že je takový docela vyvážený, je tam teda trošku větší kyselinka, ale myslím si, že to takový ten správný burčák má mít i tu kyselinku, která se tam nemá tak jakoby někde schovávat, ale má tam být, řekněme, tak jakoby cítit. A účastníte se tohoto vinobraní každý rok? Ano, každý rok, protože taky jsem jeden ze spolupořadatelů, takže se tady účastníme od vlastně toho nultého ročníku, nebo prvního ročníku, když to takto řeknu. A vlastně, co to tady vlastně začalo, tak se snažím tady zapojit, ať už jako pořadatel, jako vinař. A snažíme se tady jakoby otevřít další stánek, aby tady byl ten sortiment prostě lepší. Co jste si přichystali pro návštěvníky? Tak přichystali jsme si jako každý rok burčák z moravského muškátu a jinak máme lahvové vína. Z ročníku 2015 hlavně. A kolik burčáků dneska nabídnete? No, máme jeden, ale máme ve dvou variantách. Jeden je takový s normálním alkoholem, jeden trošku sladší. Jako. A kolik litrů? Tak kolik bude potřeba, no. Máme připraveno dost, tak snad. Někteří vinaři dali ve svém stánku prostor také nadcházející mladé generaci, která po nich umění výroby vína pomalu přebírá. Lidé tak měli možnost ochutnat víno z produkce otce i syna. A nabízíme tady produkci vlastně mladého vinaře Zbýnka Nešpora. Já tady mám 2 vzorečky, jo, to mám myslím 3 vzorečky. Jsou to vína ročníku 2015, vyzrála. Takže z červenku máme Nitru, Frankovku a Dolfender, mladého vinaře, který teď skončil vinařskou školu, který se snaží, pracuje na vinicích a snadně bude perspektivní vinař. A já, jak už taká odcházející škola, tak tu mám vlastně Tramín červený a Riesling vlašský. A máte také burčák? Burčák taky máme z muškátu moravského, dělali jsme jenom vlastně speciálně na tento den. Neměl ještě vysokou cukernatost, měl jenom 14, takže budeme čekat ještě těch 14 dnů, 3 týdny, ať to nazraje na tu cukernatost, těch 15, 20, 22, aby to mělo tak. A kolik jste připravili litrů toho burčáku? Měli jsme to 50 litrů a tak zhruba 50% se už prodalo a zbytek, když se neprodá, vypijem sami. Návštěvníky nadchla nejen příjemná atmosféra a lahodné víno. O zábavu se postarali domácí i přespolní pěvecké sbory, vinař Marek Babiš, který je zároveň také hlavním someliérem Národního vinařského centra ve Valticích, sekal sekty vším, co mu přišlo pod ruku. Děti se vyřádili na skákacím hradě a ve tvořivých dílničkách. Závěr večera pak patřil junior bandu z Pohořelic, který všechny roztančil v rytmu nejznámějších českých i světových hitů napříč mnoha žánry. Tak jak se vám tady dneska líbilo? No, je to tady úplně báječné a skvělé. Na zdraví. A co už jste dneska ochutnali? Teďka pijeme rulánské šedé, tady od místního vinaře Štěpana Doležela, a měli jsme předtím ještě červený burčák.
A chutnal? No, byl báječný.